Od začátku února letošního roku došlo k rozšíření služeb výdeje teplé stravy pro lidi bez domova o další výdejní místo. Charitativní organizace Naděje tak může vydávat obědy i v ulici u nákladového nádraží na pražském Žižkově, a to vždy od 12 do 13 hodin, od pondělí do pátku. V Praze jsou nízkoprahová denní centra, která jsou poměrně přetížená. Chodí tam třeba do našeho střediska u Bulhara chodilo až 400 lidí denně na jídlo. Naděje jako taková poskytuje dvě ty výdejní místa, jedno tady na Praze 3 a jedno na Praze 5. Výběr místa probíhal tak, že jsme projeli Prahu 3 a typovali jsme spíše lokality, kde není zástavba, a vytipovali jsme lokalitu v ulici u nákladového nádraží, kde jsou spíše kancelářské budovy. Pomoc lidem bez domova se přitom neomezuje pouze na mobilní výdejnu teplé stravy, ale v Praze 3 je na Žižkově od roku 2015 v provozu i zimní noclehárna na Vackově. Ta lidem bez domova pomáhá nejen s přespáním, ale také jim zdarma poskytuje základní hygienické potřeby, čisté oblečení, a součástí služeb je i možnost základního zdravotního ošetření. Noclehárna slouží přes noc a kromě toho se klientům vydává večer čaj, případně nějaké věci z potravinové banky. Jinak se tady klienti mohou vykoupat, v případě nějakých lidí, kteří by měli třeba znečištěné ošacení, tak si můžou vlastně tady to ošacení vyměnit. Jak velká kapacita je té noclehárny? Kapacita noclehárny je 80 lůžek, 16 lůžek z toho slouží pro ženy. Já jsem rád, že městská část Praha 3 se nestaví k tomuto problému zády a lidem bez domova v jejich situaci chce pomoci. Zimní noclehárnu na Vackově, stejně tak jako mobilní výdejnu jídel pro lidi bez domova, provozuje za podpory magistrátu a městské části Praha 3 charitativní organizace Naděje. Hlavním cílem této pomoci je lidem bez domova alespoň v základních potřebách usnadnit jejich život na ulici. Milan Řepka, Televize Praha.